Vydejme se na objevnou cestu zpět časem, která nám poodhalí méně známé milníky československého letectví. Podíváme se na stroj, který jen málo kdo viděl létat na vlastní oči. Tentokrát si tedy představíme kluzák VSB 66 Orlici. Jediným místem, kde je možné vidět poslední ze dvou postavených strojů, je letecké muzeum ve Kbelích. Dalo by se tu obdivovat mnoho zajímavých exponátů. My ale jdeme najisto do největší haly, kde je Orlice zavěšena u stropu. Historie Orlice začíná v 60. letech minulého století, kdy sportovní létání v Československu bylo možné jen pod hlavičkou Svazarmu. V té době v aeroklubech létaly převážně šohaje a orlíky, které rychle ubývaly. Ve světě se již začaly objevovat letadla podstatně modernějších konstrukcí, jako byl třeba typ HP-12. A v roce 1964 byla pokořena tisícikilometrová hranice na kluzáku typu SISu 1A. Tyto typy měly společný znak, a to motýlkovité ocasní plochy. Dokonce v Sovětském svazu u roku 1960 i vznikl typ A-15. Ten se dokonce měl v Československu licenčně vyrábět. Vývojová skupina Brno pod vedením inženýra Rosti Pospíšila dokončila výkresovou dokumentaci Orlice v roce 1966, tedy ve stejném roce, kdy se jejich Vega dostává do vzduchu. V Chocni se chystá výroba Orlice tak, aby mohla v roce 1968 reprezentovat na mistrovství světa v plachtění. Rozhodovací nekompetentnost Svazarmu ale prý byla příčinou, že se Orlice dostává do vzduchu až v roce 1970, kdy jí poprvé zalétává tovární pilot Jiří Uncajtik. Skutečně to není náhoda, ani čirá, že se nám tu pod Orlicí Jirka objevuje. Po složitém až diplomatickém vyjednávání jsme se tady s Jirkou u toho jeho kousku, který visí tamhle pod stropem, konečně sešli. Tělo, jak ses na to těšil, že to poletíš? Těšil jsem se poměrně dost, protože to bylo vlastně moje první bezmotorové letadlo a kvůli tomu jsem musel si udělat zkušební doložku na úřadu civilního letectví. No tak letadlo bylo vyrobeno v Orličanu skupinou pracovníků ze Sopotnice. Konstrukce je to studentů z vojenské akademie. Tovární pilot Jiří Uncajtik při vážení a stanovení centráže. Asistuje u toho pan Pospíšil. Pohyb transportního vozíku, na kterém se bude převážet, a vozidlo Praga RN pro transport kluzáku Orlice na letiště Vysoké Mýto pro první zálet. Nakládání ocasních ploch asistuje Honza Mašek. Poslední úpravy v kabině, opět na snímku pan Pospíšil a kontrolor Josef Kovanda. Nakládání Orlice na transportní vozík výrobce Hlava, poslední kontroly a umístění, tovární mechanik Ašele. Vzadu je vidět opět pan Kovanda při kontrole uvázání kluzáku, nakládání křídel, opět je tam pan Kovanda, nyní se vyhnul Václav Bělohlávek, Praga RN kluzákem a transport na letiště Vysoké Mýto k prvnímu záletu. Přelet letadla
L40 Metasokol do Vysokého Mýta podnikovým ředitelem Jaroslavem Beranem na zálet. Tak nyní už je skupinka nadšenců u rozloženého kluzáku, nyní skládání křídla, asistuje tam Pavel Mariánek a Pepa Kovanda. Tak teď se přemísťuje pilot Beresi Padák. Tady opět na snímku je pan Pospíšil, pan Kovanda, zapínání a kontrola vypínače, poslední kontrola, nad ním se sklání pan Kovanda a vlevo pan Pospíšil. Kontrola řízení, tady skupinka nadšenců, Jan Mašek odchází. Jak jsi se cítil, když se to s tebou poprvé rozjíždělo? Sám si před chvílí přiznal, že jsi byl jakoby novopečený zalítávací pilot. Tak si to musel tak nějak jako víc prožívat, než kdyby to byla rutina. No, tak na to prožívání nemáš moc času, protože to poměrně rychle se rozjelo poměrně na malým kousku rozjezdu se letadlo odlepilo od země, takže se jenom odzkoušelo, jestli fungují křidílka, vejškovka, tak to bylo nepatrně poznat, no a tam jsem se rozhodl, že teda budeme pokračovat ve vysokém letu, tak se zdálo, že všechno je v pořádku, no, takže jsme vystoupali do výšky asi 1000 metrů a udělali se s tím ty základní věci. No. Při použití výškovky se i malá výchylka, jak směrem na potlačeno, tak přitaženo, projevila výraznou změnou podélného sklonu. Pro citlivé řízení, které bylo potřeba při letech pro stanovení poláry, se používala pravá směrovka s velmi mírnou výchylkou, doprava pro zvětšení podélného sklonu a opačnou výchylkou směrovky pro zmenšení podélného sklonu. Kluzák ve vývrtce se choval při uvádění i vybírání velmi podobně tehdy známým typům. Jsem se dostal do té výšky zhruba tak 0,5 metru až 2 metry, tak to nějak fouklo zezadu, trošičku jako se projevila turbulence a ty klapky vyjely ven. Tím pádem to bylo na pádovce, no a došlo k takovému rychlejšímu prosednutí a bouchnutí vozem a vzhledem k tomu, že v těch místech, kde jsem dosedal, je letiště mírně skloněný, tak jsem chytil levým křídlem dřív a udělali se hodiny. To mělo koncovou desku kvůli indukovanému odporu, no a tím se to zarylo. No, tak o tu jsme přišli při těch hodinách, no, ale to už je tam další, že jo. Letoun L60 a ve vleku orlice, vypnutí kroužku, lana vlečného neúmyslné. Tak tady zkušební pilot dostává hobla skupinou pracovníků. Kluzák na letišti Choceň. Tady je transport kluzáků za vozidlem.
Je to 15metrovka a má to deklarovaný klouzák 1:40. To v té době jako bylo něco jako extra brko s takovýmhle klouzákem. Takže no, tak jako cítil jsi to hned, když si s tím lítal, že to prostě má něco do sebe. No tak ono, tam byly použity nový profily na křídlech, tenkrát to byl Epler a no, říkalo se, že to má krásný soutinitele vztlaku a že to bude to nejlepší, co bude. No a ukázalo se, že je to teda dobrý, ten klouzák byl skutečně naměřený 1:40 přibližně, jo, pod nějaký desetinky. Horší bylo to, že na poláře se projevily takové dvě boule, jedna na rychlosti zhruba necelých 80 až 95 a druhá boule byla od rychlosti 115 až 140. Takže v podstatě něco podobného jako na veze. Tam to je přesně to samé. Jsi s ní na přeletech? Na přeletech se to testovalo taky. Hlavně jsme zkoušeli ty dokluzy, jestli to je pravda, jo. Těch 1:40 a ukázalo se, že jo, že to teda ten klouzák je, ale díky tomu handicapu, když třeba byl s tím Franta trošku na závodech, tak ten měl problémy v těch slabých podmínkách prostě se tam udržet. No a kolik jsi s ním vlastně nalítal hodin? No tak podnikové zkoušky se s tím lítaly, to už byly i v tom nějaký ty přelety, ale nebyly to dlouhé přelety někam, vždycky jsme to dělali tak, že jsem jenom odletěl nějakých 30-50 km od letiště a vracel se zpátky, zpravidla Žamberk, Moravská třeba zpátky a takový. Jo. Na kousku toho filmu je tam vidět, že tam parkuje i Valův jednička. No, Lítali jste to nějak spolu v houfu, nebo? No, to se lítalo v Moravský Třebovi, takový jako posouzení toho. No a tam to jako bylo právě vidět, oni byli slabé podmínky, tak tam bylo vidět, že na tom rozběhnutí ty orlice, že prostě ztrácí vůči ty sedmičce jako opravdu tu výšku. Ale když jsme se dostali na ty vyšší rychlosti, tak jsme zase vydělávali. No. No. Berme to tak, že vlastně tady pod stropem visí taková jedna ze slepých cestiček československého plachtařství. Škoda, že projekt VSB 66 Orlice přišel tak brzo před poučením o důsledcích Epleru a profilu ve dřevěné konstrukci. Když jsme zpracovávali projekt VSB 69 Korpus se stavebnicovým křídlem pro Moravan Otrokovice, už jsme použili klapkové profily Wortmana. A jakéže vlastně to bylo letadlo? Orlice je jednomístný celodřevěný kluzák v kategorii standard. Vlastně se tady ukazuje, že tou poslední dřevěnou hvězdou na českém nebi asi by měla být ta Orlice. Trup délky 6,95 m byl dřevěné poloskořepinové konstrukce. Kryt kabiny byl snímatelný, nebyl na pantech. Palubní deska hříbkovitého tvaru obsahovala sadu základních přístrojů, úplně vespod je navíc G-metr a ovládací skřínka k rádiu. Samotné rádio LS4 bylo až za sedačkou v trupu. Podvozek tvořilo polozapuštěné neodpružené kolo a ostruha z jasanu, ta byla odpružena gumovými bloky. Křídla o rozpětí 15 metrů se sestavovala ze dvou částí. Ocasní kormidla vykazovala veliký kroutivý moment a tak musela být celá ocasní část trupu potažena až 3 mm tlustou překližkou.
Ocasní plochy motýlkovitého typu byly nasazovány na otočné trny v trupu. Každé kormidlo bylo opatřeno i vyvažovacím závažím. Celá orlice vážila 271 kg a maximální vzletová hmotnost je 380. Havárie jednoho z prototypů zapříčinila, že zbylý kluzák byl stažen z provozu a věnoval letecké expozici ve Kbelích. Díky nálezu 50 let starého svitku 8 mm filmu jste mohli být svědky té skutečnosti vidět orlici létat.